Takže čau, já zdravím, máme tady nedělní ráno a dneska jdeme na kolo, jdu s klukama, dáme nějaký enduro. Bohužel jsem si nechal tamhle do foťáku, jakoby ne kazetu, ale paměťovou kartu doma, takže dáme jenom prostě session takhle na akční kameru. A ještě jsem pořídil vlastně takovouhle novou kameru. Nevím, jestli to bude za něco stát, když tak to pošlu dál, protože uvidíme, jestli to bude za to stát, protože na to kolo jsou potřeba minimálně dvě kamery, že? Abyste měli víc úhlu, aby to nebylo takový nudný. A to samý i do garáže. Takže já jdu za klukama, už jsem teď pozdě, takže do toho musím šlápnout a jedem. Around a little bit, but not as long as Littlefoot. Oversensitive, and then we blame it on political correctness. That shit got me pessimistic. Why we try to please them all and ask for acceptance? We all a little off in deception. Eli, quit acting like a B.I. and get to stepping like Eli. The virus bad, why police have all the cannons there? Cop these days got us looking like Afghanistan. Complicated weapons, who we call it for this robbery? If you think about I'm about to act Sean Connery. Honestly, these days killer gets so fucking publicized. First you fry, say your goodbyes, and then it got like T.I. R.I.P. that we on to the next. After death, the checking over dinner argument. Presidents, no heaven sent, but blame for your cop-outs. Fuck cops out, guess I'll play a game of knockout. Compassion now blasted, decaffeine. Bunch of backstabbing while we run rampant. That's what we become, that's what we become. This is the end of you. After all that we've been through, this is
už jsem se hezky vrátil z výšky, najel jsme zhruba nějakých, tuším říkal, 16 nebo 17 kiláků, což jako je hodně dobrý na mě. A vy mi určitě dejte vědět dolů do komentářů, jestli vás baví takovýhle stýzdy, záběry, nebo vyloženě to chcete prostříhat s nějakýma kecama mojema. To mi dejte rozhodně vědět, já se podle toho zařídím nějak, nebo to nějak nakombinuju. Jsem na to zvědavý teda, jak točila ta kamera, protože na těch řídítkách to možná bude takový rozklepaný, ale uvidíme. Uvidíme, necháme se překvapit. No a tady to by bylo teda pro tohle video všechno. Já se na vás těším zase příště. Jdu dělat tady na Golfíkovi. A mějte se hezky. Ahoj.